Jestliže se divíte, proč mám na sobě Apple Watchky i hodinky, tak o tom už brzy, ale jestliže mě sledujete na Instagramu, tak už možná tušíte, co jsem si koupil. V minulém videu jsme si povídali o vnitrostátních letech, takovým budget Miami, aka Da Nang, a taky jsme si povídali o tom, jak si zařídit dopravu v těch menších vietnamských městech. Tohle je poslední video z této série, ale je to video, na který jsem se těšil úplně nejvíc. Pohoří Sapa v oblasti Lao Cai je pohoří, který tvoří vlastně hranice mezi Čínou a Vietnamem. Je to úplně na severu nad Hanoi. A my jsme tady strávili 3 dny, kdy jsme nachodili nějakých 70 plus tisíc kroků a nastoupali jsme přes nějakých 500 pater. Pohoří Sapa se budete pohybovat v rozmezí nějakých 1200 až 3100 metrů nad mořem. A když vezmu v potaz to, že náš nejvyšší kopec tady v Česku má 1600 metrů, tak vy si tu sněžku vyšlápnete tak 4 až 5krát za den. Nejvyšší horou Vietnamu a taky tohodle pohoří je Phan Xi Phan. Ten má 3143 metrů. V celém údolí najdete až stovky petroglyfů, které se většinou skládají z čar z 15. století. A ty představovaly místní katastrální systém. Tohle a mnohem víc jsme rozebírali během našich treků a povídal nám o tom naše maminka a šerpa vlastně pro ty 3 dny. Tady tu starou oblast tesaných kamenů najdete mimochodem od roku 97 také v seznamu UNESCO. Na konci druhé světové války v Tonkinu vlastně přetrvávaly nějaký konflikty, které tam byly plus minus do roku 1954-1955. Během tady toho období byly zničeny skoro všechny budovy v pohoří Sapa. A to buď příznivci hnutí Ho Chi Minha, a nebo francouzskými nálety. Takže ta oblast jako taková může působit stále dost zpustošeně a ten život tam se vlastně docela zastavil. My jsme z Hanoi vyrazili na Sapu kolem půlnoci, ale dá se tam dostat mnoha jinými způsoby. Jsou 2 druhy nočních autobusů. Je tam jeden solo, kde ležíte sami, a je tam double, kde vlastně tu ložnici nebo jako tu místnost sdílíte ve dvou. Neočekávejte nic super pohodlného, ale na ten spánek a odpočinek je to v pohodě. Další možností je pronajmout si takzvanou VIP limuzínu. Ta vás vyzvedne až před domem, jede tak, jak chcete vy, a vejde se tam až 6 lidí. A pak tam jezdí taky klasický autobus. Tímto ale moc nedoporučuju. Je to 6-7 hodinová cesta skrz vietnamský hory. Na místní nádraží jsme dorazili kolem 6 ráno a na místě už nás čekala naše maminka šerpa a průvodkyně na ty další 3 dny. Vzali jsme si z autobusu věci a vzala nás vlastně hnedka do města, kde už jako ku podivu měli nějaký restaurace a podniky dokonce otevřeno. Doplnili jsme si jídlo a pití, někdo z nás se i najedl nebo si dal něco menšího k jídlu a přeházeli jsme si věci vlastně na daypack a pro ten zbytek si přijel její muž už na skútr. Ten nám to hodil až k ním domů a my jsme vlastně tak z města rovnou mohli vyrazit na náš první daytrack. První den jsme ušli asi přes 20 km. Zároveň jsme nastoupili a naklesali asi nejvíc právě ten první den, protože nás brala na ty vyhlídky, aby nám ukázala vlastně další treky, místa a města, kam půjdeme v těch dalších dnech. Taky nám ukazovala, co dokáží vyrobit ze základního kapradí a co jim například muži nosí domů. Celý tady ten zážitek mi přišel vlastně úplně fantastický a krásný. Myslím si, že mluvím za všechny, když řeknu, že jsme poprvé taky viděli hada ulovit žábu v divočině. A když říkám hada, tak tím fakt nemyslím takovou tu klasickou žovku, kterou můžeme potkat tady v parku, ale myslím tím jako opravdovýho pořádného hada. Postupně jsme došli na náš refill point, kde jsme měli oběd, nějaký občerstvení už zařízený a o tom teď jsme se vydali dál. Ohledně toho jídla tam nečekejte vůbec žádný zázrak, je to většinou nějaká smažená rýže, polívka nebo smažený maso. Ono s takovým hladem chutná prostě všechno líp. K pití pak doporučuju ovocní smoothies nebo kokosovou šťávu. Po cestě narazíte taky na krásný horský farmy, kde budou pobíhat všelijaká zvířata. Projdete se i několika bambusovými lesy. A zde doporučuju najít si nějaký padlý bambus a udělat si z něj hůl. Půjde se vám v dalších dnech podstatně lépe a vaše kolena vám poděkují. Po příchodu k naší mamamu domů už na nás čekaly naše věci. My jsme si vybalili, ona nám ukázala co a jak a její muž už nesl dřevo na oheň. Vysprchovali jsme se, připravili jsme si něco dobrýho k jídlu společně, no a samozřejmě nás taky pohostili svým vlastním rýžovým alkoholem, který si tam sami dělali a říkali tomu happy water. Nám stačilo sice pár panáků, ale mama mu nás ujistila, že oni to tam spíš pijou po flaškách a pro mě to byla taková jako slivovice na druhou. Na konci dne si vždy domluvíte, v kolik další den chcete vyrazit, to už je úplně na vás. My jsme spíše upřednostňovali ty ranní hodiny. Ráno je o dost chladněji, slunce vám tolik nepraží dozad. Potkáte na treku mnohem méně lidí, víc toho ujdete a dojdete i dřív domů. Každé ráno byla také mamamu vzhůru už dlouho před náma, protože když jsme na 7 vstávali, tak na stole už nás čekali teplý pancakes, čerstvě utržený dragon fruits a banány ze stromu, med
a horkej čaj. Prostě si tam každý ráno připadáte tak trošku jako v pětihvězdičkovém hotelu. A já i Babzi jsme si odsouhlasili to, že to bylo asi to nejlepší jídlo, který jsme za celý pobyt ve Vietnamu měli, což je docela paradoxní. Druhý den byl asi nejnáročnější. Vstali jsme kolem 6. až 7. ráno, pořádně se nasnídali, doplnili zásoby a vyrazili jsme na cestu. Cílovou destinací pro nás byl jeden z největších místních vodopádů. A i přesto, že je teďka období sucha a vlastně ten vodopád se nachází v nějakém tropickém pásmu, tak ta voda byla docela ledová. A vlastně mi to připomínalo koupání se na Slovensku vlastně ve vodě z alpských ledovců. Cestou jsme procházeli i skrz rýžová pole, kam jsem úspěšně jednou nohou zahučel. Viděli jsme spoustu půvolů, ale i vodní hady. A samozřejmě jsme procházeli dalšími bambusovými lesy. Tolik druhů bambusů jsem snad ani nevěděl, že by mohlo existovat. Jedny jsou určené na stavbu, druhé zas na pěstování a výrobu nádobí a jiné jsou zase určené k jídlu. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavostí i k bylinkám anebo k přírodnímu způsobu barvení. U vodopádu proběhl samozřejmě rychlý dip, ten by po takovém hajku prostě nemohl chybět. A pak už jsme se vydali na cestu zpátky. Cestou nám i ukázalo, jak si místní vybudovali vlastní zavlažovací systém pomocí strašně dlouhých hadic a právě té vody z toho vodopádu. Večer, když jsme dorazili na chatu, tak nás zase čekala odměna v podobě skvělého jídla, pořádný sprchy, vychlazeného piva a taky nesmělo zase chybět pár panáků. Poslední den jsme měli naplánovaný odjezd kolem 14-15 hodiny. Ráno jsme normálně vstali, nasnídali si, zabalili si a normálně by nás ještě čekal vlastně půldenní trek. My jsme se místo toho ale rozhodli vyrazit na ten Fansipan. Jak už jsem zmiňoval na začátku, je to nejvyšší hora ve Vietnamu a také nejvyšší hora na indočínském poloostrově s přezdívkou Střecha Indočíny. 3147,3 metrů je zhruba dvakrát tolik, co má Sněžka a stejně jako na Sněžku se vlastně do pomyslného basecampu dostanete pomocí lanovky. No a pak už vás od vrcholu dělí nějakých jenom 1000 lehce strmějších schodů. Můžete ale lanovku úplně vynechat a vydat se tam po svých. Mama mu nám říkala, že tohle na request s turistama chodí, ale že většinou stávají kolem 5. ráno a je to trek opravdu na celý den. Cesta nahoru vám zabere nějakých 7-7,5 hodiny s pravidelnými přestávkami a cesta dolů taky nějakých 7-8. Co jsem se potom tak jako trošku píděl a koukal jsem, tak ten trek samotný svou délkou vlastně není zas tak dlouhý, ale je pořádně náročný. Je tam obrovský převýšení, neupravený a nespevněný povrch a místy i lezete docela vertikálně. Nicméně ta celková délka je nějakých jenom 9,5 až 10 km. Samozřejmě nám taky mama mu musela říct a poflexit trošku, že tohle jednou šla s kámoškou za 4,5 hodiny. Takže jestli se na to cítíte, my jsme to teda no shame vzali lanovkou nahoru i dolů. Vyšlápli jsme si nahoru i dolů nějakých teda těch 1000 schodů a vlastně dole u autobusu už nás čekala opět mama s jejím mužem a s našima věcma. Rozloučili jsme se, přijmuli jsme nějaký dary a skoro až se slzou v očích jsme opustili SAPy. Pro mě se ségrou už to byla druhá návštěva SAPy a pořád věřím, že ne poslední. Pro Babzi a ségřinýho přítele to byla jejich první návštěva a myslím si, že si to pořádně užili. Jestliže by vás zajímalo, co jsem si na ty 3 dny zabalil a taky co jsem si bal na každý ten daypack, tak mi dejte určitě do komentářů dolů vědět a já se pokusím se smolit nějaký video stylem jakože What I've Packed. Ale jinak je to z téhle série videí asi všechno. Po návratu ze SAPy jsme v Hanoji strávili už jenom 2 dny a pak už nás čekal náš 16-hodinový let zpátky do Prahy. No a po těch 3 týdnech ve Vietnamu už jsme se na to tak nějak všichni trošku těšili. Tak jo, já doufám, že vás tady ta minisérie o Vietnamu bavila a teď zpátky k fotografii. Díky moc za pozornost a my se uvidíme už brzo v dalším videu. Mějte se, čau.